Měsíc kvetoucích šeříků a ostatních květů je zde. Máme máj. I v máji jsme pro vás připravili pěkné reportáže. Tak pojďme se podívat, co nás dnes čeká. Určitě znáte Spejbla a Hurvínka. Proto se spolu s námi podívejte za historii vzniku těchto loutek. A seznámíme vás s jízdou králů. Kdo by neznal Spejbla a Hurvínka? Dřevěné loutky nám dělají radost již spoustu let. V únoru letošního roku oslavil jste narozeniny táta Spejbl. Loutku Spejbla vyrobil v letech 1919 až 1920 plzeňský řezbář Karel Nosek. Náčrt údajně vytvořil Josef Skupa. Kdy si Spejbl poprvé zahrál, to není přesně známo. Bylo to někdy na podzim roku 1920 v řemeslnické besedě v Plzni. Spejbl vystoupil spolu s oblíbeným Kašpárkem ve vystoupení pro děti. Později synovec Karla Nosky vyřezal další postavičky. Byl to Hurvínek a Mánička. Začátkem 70. let minulého století přibyla do loutkové rodinky paní Kateřina neboli Bábinka. Podle návrhu Zdeňka Juřeny Bábinku vyřezal Ivan Moravec a Žerik, na toho nesmíme zapomenout. V roce 1930 založil Josef Skupa v Plzni divadlo Spejbla a Hurvínka. Popularita loutek rostla a Skupa s nimi cestoval po celé republice, vystupoval i v zahraničí. Druhá světová válka přinesla zrušení divadla a po válce se divadlo přesunulo do Prahy, kde existuje dodnes. Když někdo slaví z té narozeniny, je třeba mu popřát. Spejblovi i o něco mladšímu Hurvínkovi přejeme stále mnoho elánu a spoustu velkých i malých příznivců. České loutkářství má bohatou historii, o které se zasloužil právě Josef Skupa. Jízda králů. To je něco, čím se můžeme opravdu chlubit. Jízda králů se každoročně koná na Moravě. Je to starobylý rituál královských průvodů na ozdobených koních. Lidé si tuto tradici předávají z generací na generaci již od středověku. Původ není docela znám, vypráví se různé pověsti. V jedné z pověstí uherský král Matyáš Korvín, převlečený za ženu, utíkal před vojáky českého krále Jiříka z Poděbrad. Podle novější legendy se údajně Matyáš Korvín po porvané bitvě převlékl do ženského kroje, ozdobil pentlemi a do úst vložil růži, aby ho neprozradil mužský hlas. Dnešní jízdy králů udržují tuto historickou tradici. Družiny mládenců na ozdobených koních dokazují, že už dospělí a patří již mezi dospělé muže. Když objíždějí na koních jak obec, tak i pole, mají tvořit jakýsi magický kruh, což má zajistit ochranu úrody na polích. Dříve probíhaly jízdy králů po celém českém a moravském území, ale i v dalších evropských zemích. V současné době můžeme vidět jízdy králů na jihovýchodu Moravy, na Hané nebo na Brněnsku. Mezi nejznámější obce, kde lze spatřit jízdu králů, patří Hluk, Kunovice, Skoronice a Vlčnov. Ojedinělá krása vyšňořených děvčat a mladíků, včetně opentlených koní, dostala jízdu králů v roce 2011 na reprezentativní seznam nemateriálního kulturního dědictví UNESCO. Letošní jízdu králů bohužel neuvidíme. Veškeré kulturní akce jsou pozastaveny s ohledem na výskyt koronaviru. Věříme, že za rok ožije Morava opět vyšňořenými mládenci na vyzdobených koních či krojovanými děvčaty.
Nyní se podíváme na rokokový zámek z Kalka. A pak vám ukážeme překrásné Masarykovo náměstí ve městě Třeboň. Je na něm mnoho krásných gotických staveb. Zámek z Kalka je jedním z nejkrásnějších rokokově upravených zámků u nás a najdete jej v obci Podbřezy nedaleko Dobrušky. Zámek, nebo původně spíše tvrz, stával na skále v Podbřezí již kolem roku 1360. Zámkem se stává ještě před Bílou horou, kdy jej vlastnili ostrovští. Když v roce 1646 vymřeli Pomeči, zámek získává Jan Mladota ze Solopisk a Mladotové drží zámek až do roku 1800. Byli známí tím, že se k poddaným nechovali nejlépe a nebyli u lidí oblíbení. Zajímavé je i to, že jeden z Mladotů, konkrétně Antonín Mladota ze Solopisk, vystupuje i ve známém románu Alojze Jiráska Temno. Posledními majiteli po druhé světové válce byli Colloredo Mansfeldové. Zajímavostí na zámku je zazděné okno. A jak to s tím zazděným oknem bylo? Vypráví se, že za Mladotu ze Solopisk došlo k tragické události. Jedna z dcer zámeckého pána se totiž zamilovala do prostého myslivce. U rodičů však nenašla pochopení. Dívka se s myslivcem potají scházela a často mu mávala ze své komnaty šátkem. Jednoho dne se však stalo, že se příliš naklonila a z okna vypadla. Dodnes se neví, jestli to byla nešťastná náhoda nebo zočila z okna schválně. Rodiče po smrti dívky velmi truchlili a nechali okno zazdít. Okno je vidět ze silnice, kterou kolem zámku projíždíte. Zámek je v současné době v soukromých rukou a tak jej můžete obdivovat jen zvenku, anebo si počkat na nějakou kulturní akci, která během roku zámek otevírá pro veřejnost. Handy žurnál. Rady, tipy, reportáže. Každé město má své náměstí. Někde je malé náměstí, někde větší. Ale pohádkově krásné náměstí mají snad jen v Třeboni. Centrum historické části města Třeboň tvoří Masarykovo náměstí, neboli ulicové náměstí. Všude okolo jsou gotické, renesanční a barokní domy, měšťanské domy s podloubím a všechny zdobí krásné tvarované a členěné štíty. Většina z nich byla prohlášena národní kulturní památkou. Po požáru v letech 1723 a 1781 převážná část domů změnila svůj vzhled při obnově města. Původní budova radnice byla postavena v roce 1566, v průběhu let prodělala řadu přestaveb. Ve středu náměstí stojí barokní mariánský sloup, pocházející z roku 1781 a v sousedství kamenná kašna, zhotovená v 16. století. Nedaleko je renesanční kamenná kašna, která je tu od roku 1569. Její žulovou nádrž ve tvaru desetibokého hranolu zdobí kruhové reliéfy antických hlav. Mezi zajímavé církevní památky ve městě celé jistě patří gotický klášter Augustiánů, postavený ve 14. století s gotickým kostelem svatého Jilí. V parku mezi rybníkem Svět a opatovickým rybníkem je novogotická hrobka Schwanzenberků s kaplí pocházející z let 1874 až 1877. V centru města je zámek, který v průběhu let prodělal několik přestaveb. Zajímavostí zdejšího zámku je jeho archív. Zámek obklopuje park, který v 17. století nechal založit Petr Vok. Takže do Třeboně můžeme do lázní, k rybníkům, ale i na pohádkové náměstí. Toto je pro dnešní vydání vše. Po skončení nouzového stavu přibude opět víc pozvánek a pestrých reportáží. Těším se na vás opět za 14 dnů.